Anička tam vepředu, viděla jsi? Potřebná. Jsi bylo to úplně senzační, bojovali jste až do cíle, já si to pamatuju. Tady. Skoro to bylo na photo finish. Já jsem čekala, že se máme nastříkat. Tak a teď jakýho? Výborně. Máš na celý odpoledne co dělat. Když chcete zabavit děti, přijďte s nima příští rok, vyhrajou, dostanou legla, máte je na dva dny zabavený. Tak, zatleskáme klukům! A kluci, užijte si to, zabavejte a děkujeme!